jsi prostě nemohla pomoct, viď? Já? Ty. No, počkej, ty. Vždycky jen ty. Všechno musí být o tobě. Bracha, neblbni. Noč! Vůbec se do toho nemontuj. Fajn. Povedlo se ti to. Viděl jsem mě a tohle už fakt nevydejchám. Ale končím i s tebou. Co? My dva spolu končíme. Už nejsme kamarádi. Počkej, Mařenko, to neříkej. Nechci, chápeš? Počkej, já tě ale potřebuji. Ale já tebe ne. Ty jsi prostě nemohla mlčet, co? Zkus to ještě jednou mínu a tu ruku ti zlomím. Vypadni, už tady nejsi vítaná. Nech mě veď, já se s ním chci vyřešit. Řekl jsem, vypadni. Já potřebuji mluvit s Markem. Ale on nechce mluvit s tebou. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.